Thank you.
to předtím nedal Jardovi, Jarda sám, vole, zase ze strany, vole. Sám, ty vole, tam byl doprve. No to bylo přes Hráče, ale přes Jardu, ne? On tam byl úplně sám, vole. Ten Jarda byl sám, tady to bylo přes Hráče, on tu může dávat zuchy, kdyby ho trefil, proč to nehraje jednoduše? Ah,
Thank you.
Thank you.
Teď tam někdo není, ty jo. Ale dej to nahoru! Tam, to je to! Lukáši! Ah,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh, my God.